Jedna, dva, tři, zkouška, jak se slyšíme. Nazdar přátelé, tady Peky. Já vás vítám u dnešního videa Kingdom Come Deliverance. A včera jsme skončili u Drahomíry, to byla paní, která... Ať mám tuhle věc z krku. No jasně, no, já jsem si to myslel. Já jsem totiž včera, když jsem končil, tak jsem nedával ukončit a uložit, ale jenom ukončit. Dobrá. Takže si to zopakujeme. Naštěstí jenom tady posledních pár. Zapálíme. Sláva budiš Otci i Synu i Duchu Svatému, jako na počátku, i nyní, i vždycky, na věky věků. Odpočinutí věčný dopřej mu, Pane, a světlo věčný ať mu svítí. Amen. Amen. Děkuji ti. Snad konečně budu mít klidný spaní. Stav se zítra, jestli to zabralo. No a to jsem říkal už... Jo? To jsem říkal už včera. Pozor! Počkej, proč to tady píše? Zase za tu Drahomíru, že mám zajít? Zabralo to vykuřování. Jdeš moc brzo. Vždyť ještě ani nebyla noc. Jo. Jasně, takže přes noc. Tak já si to uložím, protože jsem to teda včera neuložil. A dneska se vydáme rovnou. Co jsem to říkal, do Mrchojet? Do Mrchojet a potom tady nad Mrchojedy. Takže jedeme. Taky mohli vyřešit potom. Takže jo. Jdem na to. Jdeme za modrou značku. No a po cestě by se mohl ještě sbírat nějaký dokvítí. Nebo se možná podívat i do herbáře, jak to vypadá. Protože mě pak chybí už jenom pár kytek do toho nového herbáře, který by se měl vytvořit. No a byl by to jednoduše splněný quest, že jo. Nějak shader. Takže tady takhle doleva. Taky oběšenec. Teda zajímavost tohleto. Oheň ještě takhle nevyhasnul. Se houští. Zase houští.
Pravda! Další houští. Hop. A hop. Já. Lícer skákal do prkínka, proč ta hra nereaguje? Nejdražší matičko boží. Ještě... Dobrá. Buď okay. Pán Bůh, pozdrav. Měj se. No, takže úplně zbytečně jsme se měli a pokračujeme dál. Budeme plnit hlavní quest. To je tímto směrem. Po pěšince. Neuskávám po pěšince. Tady pod ty pěšnice. Vezmeme takhle šturmem. Ale zrovna tu vidím pana Racka. S tebou. S čím ti můžu pomoct? K vašim službám. Ano, Indro. Hučmistr Fejfar žádal o muže, na kterého je spolek. Hučmistr? Jde o skalici? Nepřímo. Mistr Fejfar má zlé tušení. Řekl bych, že tě do skalice pošle, alespoň k dolu. Opravdu může být opraven. Všechno jde vystavět znova. Všechno až na člověka. Ale to teď není důležité. Podrobnosti ti sdělí hutmistr Fejfar, kterému budeš odteď k ruce. Jistě. Kde ho najdu? Je tady na hradě? Kde? To je dobrá otázka. Měl by být někde na Pirkštejně, pokud neodcestoval něco řešit. Jako. Podívej se kolem, určitě na něj narazíš. Tedy děkuji. Hned se za ním vydám. Hodně štěstí. Bůh s tebou. Přijel jsem z Mrchojet, pane. Jak to tam vypadá? Přivedl jsem pomoc z kláštera. Bratra Nikodéma a Johanku ze Skalice. Naštěstí dokázal Nikodém tu nemoc vypudit. Sláva. Alespoň nějaká dobrá zpráva. A jak to vypadá s tím zácem? Vyslechl si ho? Ten se nakazil taky. Kruci. A přežil? Naštěstí přežil a vyslechl jsem ho. Co si teda zjistil? Přímo on vozil peníze do Přibyslavic. Padělky dostával od kupce Menharta. To mi nic neříká. Mně taky ne. Ale vím, kde si peníze předávali. Je to kousek od Rovné. A ten kupec by tam měl touhle dobou čekat. Výborně, Jindřichu. Vydáš se tam a toho kupce zmáčkneš.
Tahle příležitost nám nesmí proklouznout mezi prsty. Neodcházej, ještě bych s tebou chtěl o něčem mluvit. Naschle. Nesklamal jsi mě. Nic proti Bernardovi, Boskovi nebo komukoliv. Ale nikdo z nich by nezjistil tolik, co ty. Alespoň ne bez mučení nebo bití, ale to stejně zabere vždy. Jsi hotový dar z nebe zhotu. Děkuju, pane. Zjistí, kdo za tím vším stojí a tě můžeme rozprášit. Ano, pane. Pak? Někdy si říkám, k čemu to je. Proč to Bůh všechno dovolí? Všechno to vraždění a pomsty, pořád dokola. To je těžká otázka. Já sice nejsem mistr věrouky, ale už dávno mi došlo, že jestli to vše má nějaký smysl, pak ten, že je to zkouška. Život, to je jedno soustavné řešení problémů. Čím víc problémů vyřešíš, tím lepším člověkem se staneš. To mě nikdy nenapadlo. Jen se podívej na mazánky, kteří v životě nemají žádné starosti. Třeba mladý pan ptáček. Nechci vidět, co bude a že začne sám ovládnout. Život nás zas a znova staví před nové zkoušky a naším úkolem je najít v sobě sílu jim čelit. Takže, teď běž do Sázavy a vyřeš to. Spolehni se, pane. Spolehni se, pane. Hej! Taky co jinou na to můžu říct, že jo? Hodně štěstí si. Tak. Už tady jsme. A i toho moc není. Takže zajď se podívat na místo předání. To je kousíček. A tu máme plusku dolů. Ta hra se úplně zbláznila. Ach jo. Takže jdeme pokračovat hlavním. Ne, počkat, ještě jsem si říkal, že jsou ty nájezdníci někde. A ty bychom se mohli podívat. Jo. Tak, to je tady kousíček. Tak to je. Vysoký kopec, vysoký jako já. Tady na mě něco bliká. Nějaký sidequest. Uctivě zdravím. Čím posloužím? Nenašla by se u tebe nějaká práce? Moc ne. Leda bys byl ochotný trochu riskovat. Co tím myslíš? Jak jsi asi všim zpracovávám kůže. A ty můžu kupovat akorát od mistra lovčího. Lovit sám nemůžu, dávaj si tu na mě sakramentský pozor. Ale ty bys mohl. Myslím, že by Hajnej neměl zrovna radost, že mu lovím v revíru. To by neměl, kdyby tě u toho chytil. Hele, vykoupím od tebe za dobrou cenu cokoliv, co mi přineseš. Ale občas mám sjednaný obchod a potřebuju něco daného. V takové situaci, když mi pomůžeš, tak ti zaplatím navrch a když mi pomůžeš víckrát, třeba ti něco naučím. Nepotřebuješ nějakou kůži? Jo, mám tu objednávku přímo z kláštera na králičí kůže. Dělaj si z toho pásy na bolavý záda. Kdo ví, třeba to bude naset sám opat. Měj se. Hmm.
A to je předpokladem další aktivita. Dobrý den, pane Božku. Uctivě zdravím. Mám nějaký trofeje. Ukaž. Zasloužili si to, parchanti. Chtěl bych se zlep... Jasně. Chtěl bych se... Nejdřív se na... No. Naučíš... Jasně. Chtěl bych se... Nejdřív... No. Tak proč ta hra nabízí, když na to nemám? Posílá mě hejtman Bernard. Prej vám tu řádí kumáni. Tak o tobě se Bernard zmiňoval. No. Kumáni tu řádí, to máš pravdu. Pan Diviš na ně sice vypsal slušnou odměnu, ale zatím jsme nikomu nevyplatili ani groš. Snad se místní nebojí. Spíš se většinou nevrátí. Ale nic, nebudu tě odrazovat. Víme o jednom táboře. Je po cestě na Nojho. Dobře schovaný mezi skálama. Odměnu ti vyplatím, pokud mi dokážeš, že jsi zabil velitele. Nosej takovou tu zvláštní helmu s maskou, to poznáš lehce. Dobře, postarám se o to. Tak ukažte, kde to je. Zdali pak se tam vydám hned. Asi ne. Je to daleko. Tady budeme pokračovat v hlavním questu. A dneska ještě dojedeme na místo předání. Co to vůbec za vesničku? Rovná, jo. No a pak se uvidí, co dál. Takže jdeme na to. Dívám se jeho koně. Tady o toho velitele se postaráme. Až pojedeme někdy okolo. Tak to bude nejlepší. Tak ale jsem, že bych to vzal. Já! Já! Motýlci nám tu mítají. Já! Tak a já to uložím, protože na cestách nás může, co? Na cestách nás může někdo přepadnout. Kde mi stojí nějaká takhle pěšinka, ano, ano. Vede to. Thank you.
No. Si takhle síkem na koni a čekám, až se něco přihodí. Já vydám na cestičku a uložím. Lepší to mít uložený dvakrát, než ani jednou. Větlička mi tu hodí. A jdem se podívat. Tak pojď, chlapče, pojď. Sakra. Tak jo, já se ukážu. Kam zdrhnul? Ne. Tak, znova to uložíme. Oni takhle vždycky někam zdrhnou a já vůbec nevím kam. Peníze, nic moc. Neznámý lekvár, šíp. Dost bída, co je tohle? Sekáč. Tak, kde jsou ty další? Kde jsem je popravil? No. No, nevím. Ale jsme kousíček tady u toho. Tady toho místa. A Jindrovi se chce spát. Nejsem úplně v top stavu. Dobrej bože, to je spoušť. Proč se nemůžu naučit to vylamování zámků? Dovednosti. Vylamování zámků. Level 7. Asi, že málo vylamuju zámky. Musím se víc učit. Zdá se. Takhle výřečnost. Tohle to jsem chtěl, že jo? Empatie. Naučit se. A máme tu nějakou sílu.
samozřejmě, že chci unést víc. A ještě jeden tu máme. Boj si rozpomněl obnova staminy. Ani přidá přáhu zvraně. To je taky dobrý. Super. A hlavní úroveň, tady taky něco můžu, že jo. Tak se podíváme. Tak já si reputaci dělám, takže... Místní hrdina. Ale jo. A co byl ten vzdělanec ještě? Jo, tak chci. To taky nechci. Začne z B9, hele, mi chybí už jenom poslední kousíček. Budu moc mít desítku. Super. Vypadá to, že ten vůz byl plný uhlí. Tady ležel raněný. Vypadá to, že ho někdo odtáhl. Možná tu jsou stopy. No, to asi jo. Tak se jdem podívat po stopách. Tudy. To je krev? Krev. Jdu dobře. Další stopa. Jdu správně. To je krev? Tudy. Uhlíři. Museli něco vidět nebo slyšet. Hlad nemám. Pozdrav, pámu. Co se stalo na křižovatce? Cože? Koukni, přímo tamhle se válejí mrtvoly. Je tam vykradený vůz a stopy vedou přímo sem. Ale protože předpokládám, že jste poctiví lidi a žádní labkové, tak vás zatím z ničeho neobvinuji. Ale jestli nebudete spolupracovat, asi změním názor. Já nic nevím, nic jsem neviděl. Jestli o tom chceš něco vědět, zeptej se Bory. Já s tím nechci mít nic společného. Kdo je ten Boria? Boria, to tu rovná do latě. Poznáš ho podle červený čapky. Díky. Měj se pěkně. Tak, hledáme pána s červenou čapkou.
Co je tohleto? To se jako zapálí. Na Vidžena. Tak jo. Ale... zajíčci. Tak mi řekni, kde je ten chlápek. S červenou čapkou. Tak mám jako najít. Když tu nikdo další není. Ačko. Ty bogy, to je blbý. To je blbý tohle. A už vidím. Pána s červenou čapkou. Pánu pozdrav. Co víš o tom přepadeným voze na křižovatce? Nemám páru, o čem to mluvíš. Vážně? Jo. Nelíbí se ti to? Víš vůbec, komu ten vůz patří? Nevím. Nezájem. Já ti to povím. Určitě jsi slyšel o těch, co vypálili Neuho. Možná. A otrávili studnu v mrchojedech? S těma by si to člověk jako ty neměl rozházet. Já si to s nima nerozházel. Právě naopak. My jsme jim píchli. A to jsem ani nevěděl, koho jde. Co se stalo? Jen abychom se to ujasnili. My jsme nikoho nepřepadli. A co jste tam teda dělali? Prostě jsme šli okolo a vidíme ten vůz. Tak jsme ty pytle prostě pobrali. Jen pytle? A co ty krvavý stopy, co vedou k vám? Hnedka se k tomu dostanu. Našli jsme tam jednoho raněného. Co raněného? Chlap byl posekený jak nějaký mučeník ze svatého obrázku. Prosil nás, ať ho schováme. Takže ho tu někde máte. A žije? Ten chlap má tuhej kořínek, to se musí uznat. Víš, kdo ten vůz přepad? Netuším. Přišli jsme až potom. Říkal něco? Nebyl zrovna zdílnej. Má prošpikovaný plíce, takže namluvení moc není. Kde je? Máme ho zavřenýho v kůlně. Tamhle. Chci s ním mluvit. Já ti nevím. Zaplatil nám. Nemáme k němu nikoho pouštět. Nechci mu ublížit. Dobře. No. Vem si klíč. Díky. Bůh ti opatruj. Kdo jsi? Mluv do prdele a možná to i přežiješ. Co? Cože? Co to má znamenat? O to se nestarej. Prostě odpověz a třeba ti i pomůžu. No, když to říkáš? Pro koho pracuješ? A komu patřil ten vůz? Menhartovi. Je to nějaký kupec, najal si mě na ochranu svýho vozu. Ale nic víc nevím. A ten Menhart zmizel kam? Nemám ponětí. Po útoku to se mnou jeblo. No a probral jsem se až tady. Ani vlastně netuším, kde jsem. Kdo přepad ten vůz? Rytíř. Sledoval nás už nějakou dobu. A kam se poděl? To nevím. Dostal jsem to a pak se nic nepamatuju. Víš vůbec, co jste vezli? Nikdy jsem se na to Menharta neptal. Kdo
No, a co ten rytíř? Kde jsou ty prachy? Cože? Jaký prachy? Nebudu se ptát dvakrát. Já o žádných penězích nic nevím. Kde jsou ty pytle, které jste vzali z toho vozu? Pytle? Ty jsou vzadu za kulnou. To je on. To je určitě ten rytíř. To je všechno? Nic jiného jste tam nepobrali? Stůj, tak stůj! Ty brďo, co bude teďko? Je by bitka. Ty vole. To je blbý. Já jsem si měl vzít spíš meč. Koníku, vydrž. Vydrž, chlapče. Jak ta na mě čekal vůbec? Já zkusím sejmout. Proč to nejde? Ani ten meč si nemůžu vzít. Tak co, vstáváš se, hochu? Ale. On mi dává zabrat. Scheißdrauf. Gott, hilf mir. Jseš mrtvý. Takový malý fígl. Já!
On mě zabije. Vado. God, help me. Zas nemám šípy. Šíp hrubojný. A jenom jeden. Braniví. Taky jenom jeden. Zase mě dostal. To je souboj. Zase mě sejmul. Ten je ostrej. Dám hund. Tak honem, kluku, je čas to ukončit. Já. Ty vole, koni, vole, jeď.
Já. Já. Já jsem totiž zraněný. Ty vole. Ach jo. Já tě udolám, staříku. Bývá, že by to chtělo ho dokončit. Kurňadra, zase mě dostal. To je možná trošku srabácký, takhle. Tak. Vypadá to, že jsem to nevím. Narazil na sobě rovnýho. Chci vědět všechno. Kdo jsi, co tu děláš a co víš o tom voze? Jmenuji se Ulrich, ale víc ti neřeknu, dokud nebudu mít záruky. Záruky? Co tohle? Mluv a ušetřím tě. A to ti mám věřit? Dobře vím, jak takovýhle věci končívají. Sám jsem stál na druhé straně víckrát, než bys dokázal spočítat. Dávám svý slovo. Slovo zločince. To mě potěš. Preláti mají pravdu. Ten svět se vážně zbláznil. Radši mě zabij. Bez tak to už mám spočítaný. Stejně jako ty. Proč myslíš? Všichni, kteří meč berou, od meče také zahynou. Máš to spočítaný ode dne, kdy jsi vzal meč do ruky. Každej z nás to tak má. Každej ne. Každej. Rytíř, žoldák nebo lapka. Pravda. Občas někdo zdechne pěkně v klídku doma v posteli. Ale nejspíš skončíš s rozpáraným pajšlem někde ve škarpě.
Na rozdíl od tebe nejsem zločinec. Bereš to padělání peněz jako svý řemeslo, že je to tak? To si nerozumíme. Nejsem padělatel, já to vyšetřuju. Cože? Co si to řek? Jsem ve službách Racka Kobily, správce Skalice a králova hejtmana. Tak to máme něco společného. Já jsem tady taky z vyššího pověření. Od koho? Co kdybys mě nechal stát, aby jsme si mohli promluvit z očí do očí? Jestli teda máme společný zájem. Vstávej. Nezačali jsme nejlíp, pravda. Ale jestli mi nelžeš a opravdu tě poslal pan Racek, tak si můžem pomoct. Nerozumím. Zjistil jsem spoustu věcí, ale poslední člověk, který něco věděl, je mrtvej. Kdo umřel? Menhard, kupec z Pasova. Poslyš, všechno vysvětlím, ale nejdřív od tebe něco potřebuju. Tak povídej. S někým mě seznámíš a já ti za to řeknu všechno, co jsem zatím zjistil. O koho jde? Pán Tobiáš Fejfar. Jestli skutečně sloužíš panu Rackovi, musíš ho znát. Myslím, že vím. Co mu chceš? Mám u sebe písemný svědectví lidí, kteří vypověděli, jak ty fal zarazej. Jenže já tomu nerozumím. Za to mistr Fejfar. Je určitě ta nejlepší volba. A to mi dáš jen tak? Mám snad na výběr? Je to moje poslední vodítko. Já mezi tím vyrazím zpátky do Sázavy. Třeba na něco přijdu. A neměl bys za Fejfarem se mnou? Ne. Nemůžu opustit Sázavu. Mám tam ještě pár nedořešených stop. Vždyť si říkal, že to je poslední vodítko. Jak se jmenuješ? Už jsem ti to řekl. Jmenuji se Ulrich. Jen Ulrich? To ti nestačí? No, vypadáš jak rytíř. Ty mývaj víc men. Pravda. Mám koně, zbroj, meč a štít. Ale k těm se dneska může člověk dostat všem. Jestli to nebude... Nemám ten, pravdu. O kterém mluvil... Takže nejsi rytíř? Dejme tomu, že jsem důvěryhodná osoba, která koná ve jménu šlechtice. Stačí ti to? Ne, ale nevypadá to, že bys mi řekl víc. To máš recht. Pro koho pracuješ? Chápu, že tě to zajímá. Ale říct ti to jen tak, to nemůžu. To zní dost podezřelé. To chápu, ale můj pán si nepřeje být vyzrazený. A jestli si máme pomoct, tak to tak zůstane. Co víš o těch padělcích? Znáš Pasov? Ne, co to je? Město v Němcích. Pasov žije obchodem. Točí se tam spousta různých měn. Takže... I pražský groše? Nedávno tam začali v oběhu kolovat právě falešný groše. Stříbrnej povrch, měděnej vnitřek. Pasovský to začali vyšetřovat a zjistili, že v tom má prsty jedna rodina směnárníků. Z Čech vozí falsifikáty a zpátky posílají dobrý měny. No a pasovský konšelé udržují přátelský styky s mým pánem. Tak ho požádali, aby tu situaci vyřešil. A ten poslal tebe? Ano. Potřeboval někoho, komu může bezmezně důvěřovat. A co ten vůz? Co se tam sakra stalo? Menharta jsem sledoval skoro od Pasova. A bylo tu podezření, že to je spojený se Sázavou. Takže na tom voze vezli falešný groše? Ano. Cestou sem asi vezli dobrý měny. Zlatý florény, franky a tak. Ale teď už měli pytle narvaný těma falešnýma. O jakém podezření to přesně mluvíš? V Pasově probíhalo vyšetřování. Místní kac se celkem nadřel, ale z několika lidí, co v tom byli namočený, vypadlo, že ty peníze se prej dělají v nějakým klášteře. Přímo v klášteře?
To nevím. Mám to jenom ze zápisů, co pořídil pasovský písař. Mohli říct lecos. Proč si je přepadl až tady? Jednak jsem chtěl vědět, kde si to předávají, což se nepovedlo. A druhak měl Menhardt ochranku. Navíc se celou dobu pohyboval po rušných silnicích nebo přespával v hostincích. Nemám sice tušení, co pohledával tady, na týhle zapadlý stezce. Ale byla to dobrá příležitost, jak je zmáčknout. Co se stalo na té cestě? Vlítnul jsem na ně. Oba dva chlápky jsem sejmul hnedka, ale ten sviňák Menhardt odvázal koně a odjel. A dál? No, mezi tím asi přišli ty umouněnci a ukradli, co mohli. Já se hnal za Menhardtem, ale ten bohužel spadl z koně a zlomil si vaz. Takže ten nám toho moc neřekne. No, ten určitě ne. No a co s Menhardt? No, je mrtvý. To vím, ale co se stalo s tělem? Pohřbil jsem ho. Pravda, byl to pěkný hajzl, ale abych ho tam nechal ležet jako mršinu, to zase ne. Aha, kde je ten hrob? Menhardt zdrhal odvozu tou severní cestou. Do kopce, kousek dál je starý pobořený srub, tak za ním. A nemysli si, že nevím, proč se ptáš. Vykrádat hroby, že se nestydíš. Tak to není. Když to říkáš? Dobrá, tak já vyrazím za Fejfare. Bůh ti žehnej. Budu čekat v Sázavě ve formanském hostinci. Tak. Hra uložena. Já jsem přišel o pár šípů, mám jich tady ještě hodně. Tak. A to si myslím, že by pro dnešek stačilo. Já se dojedu příště někam vyspat. Co to dá, ale přidej to pěš pro Ulrichovy dokumenty. Mistr. No, je tady toho ještě hodně. Takže na co se stáhne zpátky přes celou mapu? No, já pak nevím, jako kdo to dělal. Mně se nechce se zpátky táhnout. Tak to se. No a co se dá dělat? Každopádně pro dnešek to bylo všechno. Dneska uložit a skončit, ne jako včera. A já se s váma loučím, mějte se pěkně a zase o víkendu nevím, ale když ne o víkendu, tak určitě v pondělí. Mějte se. Čau.